Takže bazali, já vás vítám do videa a dneska tady máme nejsou to aktualizace. Příběhový questy, jsem tady s N, jsem CZ, Snowpaulus. Ahoj, já jsem N a sedím vedle Natalie Dogbridge. Teda, píše jako prase. Je noc. Temná a plná hrůz. To je z Game of Thrones? Dobrý páně. Musíme se soustředit. Takže... Skončili jsme někdy tady u příběhových questech a prostě... Jo, prostě to, ten halfling prostě teďka porodil hříbě, jo. Starbreed. A jo, protože Natka je neschopná, nepřekládá si ty questy, jo. Tak vám trošku vysvětlím, o co vlastně v těchto celkově questech jde, protože já už je mám hotový na rozdíl od někoho. Nekřič. No, prostě já mám na rozdíl od někoho hotový. Jo. To se nebuď uchyl, tichej. A prostě v těch questech jde o to, že jelikož jsme v minulých questech zjistili, že vlastně Concord je mrtvej. Tam máš Concorda. To je smutný, no. To si bude drastická hra. No. Tak vlastně se snažíme najít, jako kdyby Starbreed, a snaží se z toho udělat Concorda, z toho Starbreeda. Chápeš? Aha. A jakože prostě se snaží najít jako podobnou tu, protože já jsem to jako pořádně nepochopila, ale snaží se prostě najít Concorda ze hříbat. To je divný. To jako je. Mohli z hříběte udělat Concorda. Jako já nevím, jakože nějak duševně, jakože se přenesl do jiného koně, protože on vlastně jako kde nemůže prej jak duševně chcíplut. Já jsem to pořádně nepochopila, ale my jsme se to překládali a bylo to celkem zajímavý. Chtěli jsme to jako i natočit. Pak to nikdy nevyšlo, nebo tak. Jo, jasný, takže jako když Min se mnou natáčela Hunters and Hunters. Jo, ale jo. To skončila u prvních 5 minut a ne, vlastně 5 sekundách, sorry. No, chytila cancer z toho. A to protože ty si řekla, staračka, tak bylo všeho konec. Zazvonil zvonec a byl konec. Doufám, že se vám líbí můj nový základ, jak jste mohli vidět při sestřihu z hovoru, co jsme vedli s holkama. Už Blue Angel umřel a máme tady Thunder Tear. A je to boj a jo, je to takovej drsňáček mainkatej, a jo. Říkám, líbí se mi hrozně u něho ty bobánky. Tady ta postava se mi strašně líbí. Jo, ta To je dobře světla úplně. Nech mě dýkat! Nic neříkám! No, jenom mě. Boom. Jo, vlastně, ježišmarja, ty máš teďka tu dobrou část těch questů. Ne, podívej, já nechci teď spoilerovat nebo tak. Ale jo, bude se ti to líbit a tu část questu jsem dělala několikrát zase. A to se stává. Dobrý den. Dobrý večer, spíš. Dobrý den. Nevidíš ty hvězdičky? Jo, dobrý, kontroluji stav mýho náhrdelníku. Mně se líbí, jak má toho šera, to je úplně magic, you know. To je Nord. No je to Švéd prostě. Je to Nord? Ale je to prostě Švéd. A ty jsi řekla Shire. Já jsem řekla... Já řekla Shire? Jo. Ale myslela jsem Švéda. Kam jí teď? Hello darkness, my old friend. I was to... to bylo skvělý. Počkej, já něco ukážu, jo, koukej. No, no, děláš tohle, jo. Koukej na to. Je to krásný, no. No vůbec neví, co se děje na chvíli. A já jdu pěšky. Ne, ty kriple! Ty kriple! Taky nechutný. Musíš do toho modrýho portálu. Co? Aha. Jsi nemohli do toho oranžový, protože je to stejný, ne? Ne? Tak ne, v pohodě. Bože, já ji zabiju asi. Co to říká ta prvá? Štratě asi koně. Je takový černý, on je všude. Takový černý, ty rasisto. Jo, přes ten se vracíme zpátky.
Takhle! Ten byl jinde, ale kdysi, to vůbec nedává smysl. Jsi taky kdysi jinde, lochu. No trošku, no. Vidíte, jak se N baví o natáčení, prostě úplně, hej. Já jsem si hrála na draka. Co to mělo společného s drakem? No jako když ten drak chrlí oheň, tak jako... Loading. Dory, pohodička. Omlouváme se, nedostatek uložiště, takže... Snad jsou všechny nahrávky, já myslím, že jo. Jo, jsou. Možná budeme jako... Ona se mě trošičku tak jako umírá, ale to je v pořádku, špatně. V pořádku. Ok. To jsem přesně čekala, že se stane. Facebook! Jedeš, jo, vlastně ty jdeš na ten most. No. Tak jeď na... A ty jsi to neskočila. Jako nechci mít, to je hrůsta, nebo tak? Nebuď, nebo tak. Co dělat uprostřed natáčení? Víc se kouknu, jestli jsou hvězdy. Barabim! Jejich málo, ale jsou. Tak, čau Alex. Zdravíme Alex. Co budeme dělat u mostu? Doufám, že spadneme třeba ten most. To by byla sranda. Já boj. Kdyby jsi chtěla spadnout z mostu? Já nevím, jen tak pro srandu, ne? For fun, viď? No. Zábava. Skenujeme arénu. Miu, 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 miu. A skenováno. You don't see anyone close. To bylo divný. Já s tobou nechci spát v jedný postavě. A já s tou taky ne, protože ty mě fotíš. Aspoň nechrápu. Oh, get trick. Já boj. Chci třeba Peťa volat? You can see anyone close by. Proč to děláš? Mám zakázáno? Jo, se na tu hororovku nemají těšit, ty to prostě pak seš. Ano, já chci hororovku. Uhodla jsi. Tak jo, nenašli jsme nikoho, to je tak strašně smutný. Jo. Hlavně, že si hledáš kamarády na Messengeru, nebo tak. A k tomu máš vyjádření? O tomhle tohle video není. O tomhle dní jsem vždycky snila. Neznám text. A k tomhle toužila jsem, ať je perfektní. No tak s tobou fakt perfektní nebude. Dobrý, ten závěr mám já, takže to můžeme užít třeba na prostřík nějakýho videa. No jasný, skvělý. Vidíte, jak je to škodolivý člověk? A s takovýmhle člověkem jsem pod jednou střechou? Jakože halo? Jsi v našem paláci, dostáváš naše palácký jídlo, jo? A potom si stěžuješ. Peťo? Takže nikdo se nevšiml toho, že nejsou hvězdy, jo? Že se prostě přepnul, stal se bug, to jo? To je bug, no. Prostě to přestalo najednou, rozsvítilo se prostě. No jo, prostě, najednou, jo? Ne, my jsme prostě, jako portlo nás to zpátky, vůbec jsme jako nepochopili, co se stalo, že? No, nějak jako bylo to divný, bylo to prostě sesková lagy, jo, ty jsi dobrý. Tak bohužel už nemáme hvězdičky, jo. To nás hrozně moc mrzí, ale tak jako stává se, že? Stává se, no. Running like a ninja. Cože? Tak jsme ten race. Ninja. You're racing, já četla running. You're racist. This after Alex bla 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 bla. Ready to do jo, this. Jo, to na tě bude bavit, ale je tam hrozně jako, já tě dáš to spoilerovat, promiň. We cross this line. There's no turning back. Mm-hmm. O té vidný písnice. Jak já včera, jak já před chvilkou, jo. Pár minutama. No. Jsme takhle nápadně, až to bolí. No.
Myslím si, že když jsme by vykradli banku a někdo nás prostě chytil, tak i jasně, já jsem tu banku nevykrad. A co ty záběry na těch kamerách? Aha, jo, jinak jde tady o to, že Loreta sem přišla, protože se ztratil Justin. Zase? Jo. Můžeš mi říct, proč chodí jako... Nebudu to komentovat. Jo, možná starší pochopí, aha, nebo tak, aha, že? Knock knock, who's there? Who are you, skoro? Who are you? How are you? Oh, koníci, to jsou švédi. Potom je tam... Můžeš mi říct, proč chodí jako vysavač? Nepadej zase, ty jsi strašná s tím. Ona furt padá ze židle, jako, abyste to pochopili. Jo, jo, jo. Uvidíme, jak to vypadá uvnitř. A je to hrozně pěkný. Jo? Mhm. Bude to jako vchod do Narny. Mhm. Mhm. A... Kde má postel, chudák? No, asi nespí. Asi v den ne, oh my god. A líbí se i ten ohýnek, jak je takový... A poštářek. O, přiženeš mi takový poštářek? Jo, seženu. Tak jo, platí. Všechno, co je s hvězdičkama, tak ji můžu donést. Tak jo, všechno, co je s hvězdičkama, tak mi můžete přinést a já budu vděčná. Jo, a vystaví se to nad postel. Jo, nebo do postel. A já ti jako nechci jen říkat, ale bude to u té knihovny. Jo? Někde, jo. Když něco hledáš, koukni se pod. Na stůl. Aha, tak ne. Tak skoro. Vždycky je to poslední. Stává se. To nedává smysl, oni po tobě prostě chtějí, aby si prozkoumala všechno, ty jo. Ten baráček, so cool, no to je skvělý, ale ten baráček... Jako tam je další místnost, to nedává smysl, ten baráček není takhle velký. A to jdeš do sklepa. Aha, no tak jo. Oho, halo. Zase vysavač. To úplně kazí ten efekt, jinak by to bylo asi drsný, ale... Ale jako... To Alex prostě na vodu. Jo, ona ti ukazuje, jak prostě to má projít, jak to máš projít takhle. Máš používat teďka se zrovna. Oh my god. Dej no, protože budeš použít prostě jenom se zrovna. Ne. Já jsem dala no, nebo ne? Ne, dal si yes. Aha, sorry. To je právě nejvíc jaká. Tak, teďka, stůj. No, dobrý. A teď musíš za tu krabici rychle. To mi došlo, no. Takhle tě uvidí, jako nechci nic říkat, nebo tak, takhle? Ale... A takhle tě uvidí. Kripl, on jde z druhé strany. Že chodí do kolečka. On chodí do kolečka, ano. Dobrý, tak... Kamo, nehraj si na chytrou, to nemůžu, že ten dokud jste ještě nedělala. To mince hrá na chytrou. proč zajel Justina, sakra? No, tak asi věděl, že jako tam půjdem, nebo tak. Dostal komiksy, může dojít rád. On ho zavřel jsem Frip. Protože jsem zavřel. Tak Frip ho nemůže zavřít, když ho teď řek, že jako už konečně změnila ta veverka názor a že už ho pustěj. Aha. Oh. Hustý. Haja! Takže musel zavřít Frip. Nevím. Kamo, protože ten komiks, to jsou ty komiksy, co je ten obchod takovej. Ten, jo. Já tam nemůžu. Můžeš, akorát. Jo, dobrý. No jasně, že je to... Budeš se říkat Justinovi, kdy má vyjít. Ok. To jsme fakt jako dělali hrozně dlouho. Teď. Down. Aha. Ok, v pohodě, no. Stává se. A kliky, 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 kliky. Jo, vypadalo to divně. Trošku. Jsem viděla nějakou holčinu, která se jako takhle fotila. Odkuže. To je mi jasný, že se najdou takový. No, takový uchyláci. Třeba Anit. Dobrý, fajně. Já nebudu na nic odkazovat, jo, tak. No a teď tě vyjde. Jako fakt? Mhm. Ježmarjo. Okay. Boom. A znova. Jako,
Fakt? Ano, to se vám stalo několikrát. Dobře, tak dobře, fajn. Já to stihnu, prosím tě. Tak fakt? Zkušený hráč. Jo. Co všechno hraješ, nebo tak? Moc. Teď. Jo, teď? Skoro. Kámo, tebe poslouchat fakt nebudu. Jak už to dávno měla. Já ti dám, že jsi to dávno měla, ale tam už nebyl. You know, try. A nedostávám za to žádný XP ani prachy, jo, tak jakože... Když jsem to říkala! Aha. Bom, bom, bom! Je v pohodě? Je. Já jsem měla počkat. No! What do you want? What do you want? It's not that simple. Hotovo. Zvládli jsme to. Tak to se mají dostě udělat ask. Já ten mikrofon je a necežit, ne. To je jiný svět, chápeš? Ne, jiný svět. Chápeš, bráško? Tady. Tyš. Bych hrozně chtěla takový toho koně, jakože na sesku. Aha. A to nikdy neudělám. Ne, my musíme... Víš, vždycky budeš to tak? Zase už si oxiduje na našem starterovi. Ještě, že to silný klučina. Krásnej, pěkný, díky mně. Díky mi. Asi 400 star coin za změnu jména, za změnu jeho. Ale už dobrý už. Za 5, za to jsme odvezli Justina. Wow. Jsi taky taky zvláštní ty postavy, jako nosí jenom takový stříbrňáčky jako po kapsách a vždycky ti hodějí takhle jakože haha, nemáš zač. 5. Jo, to je když jdeš po ulici, že jo, ty tam jsou prostě ty žebráci, ty turisti prostě hop. Hop. Aha. Ten se neprodává, nebo prodává se tak ten švéd? Ne. Ty nefer, já chci taky švéda, co má... Oh, ta má libovej znak. Chci taky. Linda! Ona zase měla nějakou vidinu, určitě ne? Co to je hustý, jak se to mění? Nějak se vám zatáhlo, hofu. Křič zase... Au, pardon, já jsem se totiž přesedávala. What's you? Three! Jakože, Wow. Já jsem nepobrala trošičku. Yeah. Prostě. Yes, yes. Kde se tady najednou vzal jehlič na tej strom? To nedává smysl. Proč tohle se s tým dělá? Fuck the logic, bitch. Proč to obíháme jako... No, asi pro mě je to lepší, já po těch schodech neumím chodit. I takhle my jedeme někam na trajekt. Nám přijel novej trajekt, koukej na to. Utíkej, má sladká. Oh my god, líbí se mi to, líbí se mi to. Počkej, můžu to vyfotit? Pěst! Pět! Čtyři! Tři! Dva! To... You lost? Ne! To bylo na čas, aha. A to jsem si myslela, já jsem odpočítávala, nebo tak? Já jsem myslela, že jsme to dojeli. Jak jsem si fotila tu fotku, tak mi to nedošlo. Ne. Watch out! Já jsem to dojela na poprvý, chápeš? No. Hej, proč jde tam tudy? Jde jako na procházku, nebo fajn, dobrý, pohodě. Je to letadlo? Hej, víš, co je bylo zajímavý natočit? Apokalypsu na Star Stable. No, bylo by to těžký. To jo. Ale bylo by to hustý. To bylo těžký. A jo, ale bylo by to hustý. Yes! Pojď, já mám jako, já jako teďka, kdy točím, to mám docela první díl, jo. U policejní akademie a je to takový jakože... Já mám ten nápad už taky dlouho v hlavě, jako zaříkávaček, který ho asi nikdy nenatočím, ale... A to na mě baví, jako ty příběhy celkově. Spadná mě, zase mě spadne, dobrý. Nepojedu ty za plotem, ale pojedu před plotem. Jo. Hele, dívej, já to dojedu. Haha. Počkej. Dobrý, Emi. Tak jo, takže jsme tu. Ich. Aha. Díky, N.
Paci, paci, pacičky. Tak a jdeme. Rana, já to nesmíl. Chudák, malá. No, moc jí to netrápí. Po 3 minutách asi. O, jak se ho pohladí, já chci taky. Chci taky takovou... Oh, yeah, oh. Někdo mi napsal. Ty se absolutně nesoustředíš na natáčení, jak si tohle opovažuješ. Sorry, jako, no chápete to? Oh, čiže ona drží krystal? Jo, to je Ellie krystal. Oh. Ellie má modrý krystal. Tak skoro. Tak to je Benův krystal. Oh. Ona má jakoby azurově jako to. My si bavíme se stromem? No, bavíme se Cvan. A Cvan je na nás hnusná, to si pamatuju. Jo. Tak koukej, jak se schlá, no. Chudák, Cvan! blesky. Alex má nejlepší moc úplně. My máme taky. Jo, že jsme Starbreed. Nemůže být Butinka Starbreed? Jo, to bych brala taky o mojí Dark Kiss. Musí ten strom očarovat, chápeš? No. Jsem dobrá v očarování, prý. O, to je krásný pohled. Škoda, že je tam ten text. To je vždycky úplně to. OK. Ten strom fakt na nás mluví. Ježišmaru, to je krásný. Chci to vyfoť. Cože, on je taky nějaký něco? Jo, on ho ten strom očaroval. What happened? Relax. Chudák. To je kdo tam? A najednou jak jezdí všichni na švédech, to je hustý. Ale jakože ono se to k ním hodně hodí, tady ta rasa. A tady ten se taky nedá koupit, ten černý, nebo dá? Ten, co tam na kterém seděl? Počkej, já nevím. Já jsem se teďka nevšiml. Dá? Já, jo. Mhm. To je ten černý, to je jediný. Jo, a ty nám pomůžou. Myslím, že bych to mohla dubovat, fakt. Tyhle animaci už má dlouho. Level up? Jak je opřená? Jakože... To jsme se bavili zhle. Hustý. Z jakého to je to lasu, co jsem chtěla? Akorát musíš mít tu taštičku. To nemám teď u sebe. Tak můžeme se jako na to jít podívat. To be continued. Tak jo, tak mi doufám, že se vám tohleto šílený video líbilo. Děkujeme, že jste se koukli na tohle video. Zase někdy příště. A zatím!